Čauko, tady Pity. Vítám vás u dalšího videa z našeho herního kanálu Hry na hraně. Pokud jste nevěděli první díl ze hry LEGO The Hobbit, tak na něj rozhodně mrkněte. Pokud jste už první viděli a čekáte na druhý, tak jste tu správně. Hned se do toho pustíme. Jsme tady teďka. Já tě vidím, Gandalfe. Tak jsme tady teďka v doupěti Bilba a Froda Pytlíka. A tam taky bude, myslím, začínat náš dnešní úkol, neboli dnešní příběh. Máme tady Froda a Sama, ale ty tady teďka momentálně nemají, řekl bych, nějak důležitou roli. Všechnu roli má tamhle ten starouš, co skáče nahoře, jak šílenec u té modré šipky. Tak, možná se tady porozlídnem? Tak jo, porozlídneme se tady. A jak vidíte, mají to tady moc krásně udělaný. Tak, akorát by bylo fajn přeskočit. Paráda, ten plot. A můžete tady ničit spoustu věcí, můžete tady ničit komíny. Slyšíte potom, jak vlastně nadávají. No, to je skvělý. Tak, a můžete tady sbírat vlastně důležité věci. Ať se týče třeba jídla, anebo dřevin pro další příběh. Ale jelikož my se dostáváme do historie vlastně s tímhletím vyprávěním, Bilba Pytlíka, tak je to docela zbytečný, takže se posuneme dál. Hobbit je zajímavá postava. Statečný, odolný, ale má rád svůj komfort. A tohleto je začátek Bilba Bagginse ze dne pytle. Ze dna pytle. Divné slovo. Tak a vidíme tady toho staříka, jak si tady skáče. Víš, a některý lidi si myslí, že jsi šílenej. Myslíš, že jsi divnej. Nejsem stejný hobbit, jaký jsem býval. 60 let zpět? Omlouvám se, kdo jste? Já jsem Gandalf. Gandalf? Ten dodělá skvělý hoňostroje? Nevěřím, že jste v biznesu. Koukám na někoho, kdo by chtěl sdílet dobrodružství. Co? Ne. Vůbec, dobrodružství tady? Ne. Dobrý ráno. Vypadá to, že Bilbo Pytlík není vůbec pro dobrodružství dělaný. Tak. A tak je dost hladovej. Jak to tak vypadá. Tak, má tady žraloka k večeři. Kde je tohle? Dvalin. K vašim službám. Jeden trpaslík? Jenom jeden? Bilbo Pytlík. K vašim... my se známe? No. Ne. Bilbo? Tudy, pojďte za mnou, pane. Tak, nejdřív to tady trošičku rozsekáme. Já vím, jo, jako je to můj dům, jo, ale prostě chceš to tady pozbírat. Bude tady dost dřeva. A co ty? Jo, jen si bouchni, to je v pohodě, jsi tady 30 vteřin. Tak. A potřebujeme vzít ten klíč, tady už asi nic extra na rozbití není, ale sezbírali jsme zlaťáky, to se hodí. Tak, Bilbo vezme tady klíč. No a vstupte tady do mé komnaty, pánové, teda zatím, pane. Tak, koukněte se, jaký to tady mám. Jo, tady knihovničku, nerad čtu, tak to tady radši rozbijem. Tak, postavíme tady kousek. Museli jsme to rozbít, sákra. Tak, a šoupneme tady s tím letím. Tak, teda kdyby to šlo. Tak, rozbijem si trošku teda nádobí, ale to vůbec nevadí. Tak, jak to mám jako šoupnout? Halo? Pomůžeš mi? Šéfe? Jo, jasný, teď on má obrovský kladivo, tak do toho řízí. Díky. Tak, projdeme dál. Tak, a někdo zvonil. Další, tenhle vypadá jak Děda Mráz. Balin. Balin k vašim službám. Dobrý večer, bratře. Vypadá fakt jak. Teď si dali hlavičku. Neznám ani jednoho z vás. Vůbec, ani trošičku. Kámo, nemáš šanci. Tak, tenhle ten má, co to má? Má takovou zvláštní zbraň. Tak už tady máme dva trpaslíky. Tak, rozsekáme to tady, ať nemají kam si sednout. Tak, tamhle se nedostaneme, tamhle vidím. Tady se toho dá tolik rozbít. Bilbo, já se fakt omlouvám, ale prostě my ty věci potřebujeme. Tak, sice nevím, co to je, ale určitě se to bude hodit. Tak, hlavně je, že zase sbíráme zlaťáčky. A ty jsou prostě vždycky potřeba.
Tak, tady máme něco postavit. O, mapu. Tak, můžeme se kouknout? Aha, tak, my máme speciální schopnost tady v tom, že se můžeme roztočit jak šílený. Tak, se sbíráme tohle. A potřebujeme hodit tamhle nahoru a stáhnout dolů ten lustr, jo, ale nevím ještě úplně jak. Tak a sem, je tady něco zajímavého? Tak, tady to můžeme rozsekat, paráda. Paráda, myslím si, že Bilbo neříká úplně asi paráda, ale to nevadí, tak. Mrkev, tak tady provazy, vidíte, už to máme dost, docela. A to se bude hodit. Tak, a tady máme něco postaviti. Hej, ale kdo to teda má stáhnout? Máme někoho vůbec? Tak, ten do toho akorát může praštit, to je skvělý. Jen se vyblať. Já to chápu, máš doma dva cizince, který tě prostě vlezli do baráku. Tak. Tak a co teď? Tak my přijdeme ještě zpátky tam, jestli tam něco bude. Tam jsem viděl ten mramor. Tak, to tady dokáže... každý má jen tak jako po ruce sekeru. Výborně. Tak, můžeš mi prosím tě, Bilbo, vysvětlit, proč máš v baráku takhle jako mramorovou část, která ti brání prostupu do dalšího baráku, nebo do další části. Oh, tamhle vidím zlaťáčky. Paráda, ale přesně se dostaneme tady přes dveře. Teda dveře přes stůl a přes dle. Tak, to rozsekáme. To nepotřebuješ, Bilbo. To je nový nábytek do fikej. To se dá sehnat lehce. Tak, sezbíráme to tady všechno. Tak, ty máš fakt velký barák, šéfe. A zatím jsou tady jenom dva trpaslíci, takže jsem zvědavej, kdy nám tady dojde zbytek. Cože? Aha, to bylo pěkný, on na mě reagoval. Jak, reagoval? Jak jako? Až všichni dojdete. Co jako, jak všichni? Kolik vás ještě má přijít? Kámo, nás bude celkem 13. Zatím jsme tady jen dva a ničíme, co to jde. Promiň. Úplně ty ránu jsem ti nechtěl dát, ale... nešlo nic jiného dělat. Tak, teď tady ale něco postavíme, jo, na oplátku. Tak, sice nevím, co to je. Ale... jo, my tady budeme něco vytvářet. Tak, chce to po mně 15 dřeva, to máme. Máme všechno. A teďka se asi pustíme do stavění. Sákra, tuhle část nemám rád. Tak, co po mně chcete teďka? Červenou část máme, výborně. Tohle potřebujeme. Tak, ono se to zdá jednoduchý, ale... jo, my děláme stůl a židle. No to je boží. Tak, aby se sem všichni vešli, všech 13. Teď budeme potřebovat... tohle, výborně. To je tady, ano, to máme. Teď tyč, to taky máme. Zatím jsme dobrý, ale ztratili jsme 6 000, někde ani nevím, jak se to stalo, asi prostě čas. Tak, už to bude. 14 000 by se mi fakt hodilo. Tak, teď nějakou velkou stoličku. Cože to chci? Tady, 14 000, paráda. O, 13 000. To je těžký, ono se to zdá, ale jen to ovládat, to kolečko, není úplně tak jednoduchý. Tak, 11 000, nebyl to tak špatný výkon, ale mohlo to samozřejmě dopadnout líp. A dámy a pánové, máme tady postavený sezení. Tak, a dva pánové přišli, teda pánové, samozřejmě trpaslíci. Tak, máme tady další dva. Oni si česali vlasy. Fili? Kili. K vašim službám. A to jsou nějaký jako kadeřníci, nebo co? Tak. Pozor s nimi, právě jsem je nabrousil. Tak. Mistře Dvaline? Nikdo víc? Řekl, jo, řekl, že tady bude jídlo. On řekl? Kdo řekl? Ale vypadá to... aha, takže oni chtějí kořalku a... klobásu. Dobře, tak přečteme si tady runu, co nám říká. Tak, jeden z nich má luk, který můžeme střílet. Dobře, teď si to tady probereme. Tak, tady vidím, že bude potřeba mramorová rána, tak do toho prosím tě prašť. Kili, nebo Fili, nebo jak se jmenuješ? Ty seš zrovna Fili. Výborně. Tak, Fili do toho prašil. A, máme tady slivovičku. Ho. Tak chlapi, našel jsem něco dobrého. Tak, a ještě chtějí... sýr. Hej, dobře, tak vy jste teda nenažraný kluci. Tak, ještě to tady rozsekáme. Sýr vidím tamhle nahoře v police. Tak, výborně, sýr jsme našli. Ty jo, nechtěl bych, aby mi takhle
probírali z pižírnu a prohrabovali se věci. Co to je? Nevím. Má to být asi sýr. Hej, tak chápete to? Oni ještě nadávají na kvalitu jídla. Šílený. Tak, teď jsme trefili svýho a to nevadí. Tak, já bych rád trefil přesně tak tyhle párky. Tak, čapni párek, dej ho. Tak, hop. Paráda. Tak, to jsme splnili. Kamo, neotevírej ty dveře, budou tam další. Tak a tady máme asi zbytek výpravy. Společně s Gandalfem šedým. Gandalf. Můj drahý Bilbo. Co? Jsem obklopen trpaslíky. Co tady dělají? Oni se schází. Jednou, až to poznáš, zvykneš si na to. Fili, kili, oin, gloin, valin, valin, bifur, bofur, bombur, dory, nory, ory. Ale jeden ještě chybí. Nechví nám Thorin? Oh, sakra, kde vzali žirafu? Nechci být na to zvyklý. Vypadněte z mý kuchyně. Cože? on měl prostě... No jasný, nechce otravovat, ale měl bysme něco udělat s tím talířem. A teď si ho budou házet, jo? Jako vážně? U auto budou zpívat. Háčko? Káčko? Sakra, to je rychlý. Tak. Jo. Přesně tak. Tak, nakonec s těma trpaslíkama bude sranda. Tak, ječko, háčko. Dobře. Padají z toho zlaťáky, takže to se nám vždycky hodí. A tamhle vidíte... cože? To ani nevím, že tady je. Tak, to mě trošičku zaskočilo a zvládli jsme to. Tak, chytej, ať to ne... špatně. Ne. Jako vážně? Dobrý. Myslel jsem, že budeme muset začínat od začátku, ale místo ječka jsem zmáčkl účko a spadlo nám to. Tak, vidíme tam vzadu Bilba, jak chudák... zase špatně. Sakra. Vidíme, jak tam prostě pobíhá. Tak, jo. Paráda. Sakra, jako, vy si teď říkáte, Ježíšmarja, ty snaž se víc, ale ono to je těžký. Tak jo, hlavně když se na tu, na ty klávesy nekoukáte, jen tak z paměti jedete. Tak, ale už by stačilo, jinak mi to tady rozbijete. Aha, ká. Výborně. Jasně, a pak ten talíř, jako bych chtěl jako z něj jíst, jo, když to každý měl na hlavě a házal s tím. Tak, výborně, jo, oni to umejvají, tak to jo. Ale furt nám tady prostě chybí jeden trpaslík, kde pak je? Tak, ale je pravda, že jsme docela zábava. A jsou to dobrý chytači. To jo, ale házej toho... Je tady. Gandalf. Thorin Pavéza. Gandalf. Byl v Beginci. Dovol mi představit ti lídra tohoto společenství. Thorin Pavéza. Co? Tohle je hobby? Řekněte mi, pane, cože? And ours alone. A vy jdete na výpravu? Na východě. Osamělá hora. Tam vlastně, co jsme viděli v prvním dílu, kde je Ereborn, tak oni se teďka vydávají zachránit. Cože? Příšera? Drak šmak! Je tam, chlapi, nechoďte tam. Pravděpodobně spí. Tak, není tady žádná cesta do hory. To můj drahý Frodo není úplně pravda. Tak, je tady klíč? Když je klíč, musí být i brána. Odpověď leží skrytá někde. Tak, a od toho tady prostě bude dobrý zloděj potřeba. Jsem expert. Ano, hobiti jsou prostě dobrý na tyhle věci. Tak, a... vlastně tahle ta výprava potřebuje Bilba kvůli tomu, aby se dokázal vloupat dovnitř. Tak, a teďka dávají vlastně Bilbovi kontrakt, ve kterém je dokonce i položka, kdyby náhodou umřel, což se mu úplně tak nelíbí. Tak, a to vypadá, že už jsme se dostali na konec druhého dílu.
máme tady nečekanou party, takhle se to jmenovalo. To bylo to trošičku nečekaný. Tak, představení Bilbo Pytlík, pobytíně. Tak Bilbo, i normálně, sakra, tak máme dva Bilby. Tak Gandalfa Šedýho. Tak a potom těch 11 nebo 13 šílených trpaslíků. Tak já doufám, že se vám tenhle ten díl líbil. A pokud ano, tak dejte like, pokud ne, tak mi napište do komentářů, co bych měl zlepšit. A já doufám, že se uvidíme u nějakého dalšího videa, buď to v pondělí, v pátek, anebo někdy jindy. Zatím se mějte, čauko!